Takže čau a vítejte u dalšího videa. No a my tu máme neděli a podle mého YouTubeového kalendáře je to právě čas na Minecraft, ale podle mého YouTubeového kalendáře, který jsem vydal jako samostatné video minulý týden, to není ani Gradinovo MCP dobrodružství, ale to ani není MCP aktuality, nýbrž přesně před 10 dny, 19. listopadu nám vyšel Minecraft Pocket Edition 0.13.0, další update. Hodně zajímavý update. No a pokud máte hlad nebo pokud máte žízeň, tak pousněte toto video, protože v tomto videu řeknu obrovskou, ale obrovskou hromadu informací, aspoň si teda myslím, takže to určitě bude mít pár minut. No a my tedy jdeme na to. Vyšel nám tedy update 0.13.0. Já jsem update 0.12.0 vlastně ani nenatočil, protože v té době jsem měl prostě hrozně moc problémů, netočilo se, nebyla nějak chuť, prostě jsem to minul, takže ale vím trošku prostě, co v té 0.12 bylo, ale jenom tak okrajové, prostě nevím to do detailů, no ale já jsem si tu pro vás připravil video, ve kterém vám ukážu a řeknu všechny novinky, které nám před 10 dny vyšly v tomto updateu 0.13.0. No a nechám do sketsu a my se na ně půjdeme podívat. První věc, kterou tu máme, tak je tu věc ohledně nastavení. A v nastavení se nám vlastně tlačítko multiplayer game, ne, počkat, omlouvám se, tlačítko, vlastně máme tu nové tlačítko a to je multiplayer game, takže můžeme ho buď zapnout, anebo vypnout. No a dále se nám tu také změnilo to, že v nastavení grafiky jste dřív právě měli nastavení hry LANu, a to už tedy je teď v normálním defaultním tom nastavení, v tom generálním a už to není v nastavení grafiky. Takže to by bylo ohně grafiky. A potom dáme v nastavení ještě jednu věc a to je, že nám tu přibyl nový skin a já mám teda skin pack a jmenuje se Biome Settler skin pack. Takže jako, no ukážu vám ho ve hře, až budeme, takže mám tu přibyl takovýto nový skin pack. A to by bylo asi po stránce toho nastavení všechno. A my se tady můžeme jít podívat přímo do hry update 0.13.0, vytvořil jsem tu speciální flatmapu. Tak, já počkám, asi mi to načte. A jim na to s tím natáčením dneska poběží, doufám, že co nejlíp. No a vy už tu možná za chvíli uvidíte, já to na obrazovce, přes kterou to zrcadlí vidím zasekaně, ale na tabletu mě to je v klidu. Ale to vás asi nezajímá, jsme tu ohledně updateu, já prostě musím vždycky to nějak opat. Nicméně, zde jsem si teda takhle připravil takovou tu menší, no skoro čtverec, myslel jsem, že mě to vyjde pěkně do čtverce, ale jedna strana mě chybí tahle. Takové to místo informační všech fyzických novinek, které jdou přidat nebo které jdou v kreativu. Jsem si to pro vás připravil, no a my jdeme na to. Nicméně já updateu 0.13.0 a asi všichni by mi to mohli potvrdit, že to je update Redstoneu. Prostě tohle update, ve kterém jednoznačně vede Redstone a Redstoneové novinky. Tak a já začnu touto věcí a to je samotný Redstone, protože od verze 0.7.0.8 už jste Redstone mohli vykutat, on už Redstone byl dřív a to jste ani nemohli kutat, no ale konečně od verze 0.13.0 ho můžete pokládat, nevím jestli jsme mohli 0.12, myslím taky ještě nemohli pokládat, ale už ho můžete pokládat a můžete ho používat, což je prostě super, vezmete páčku a používáte, jak vám to baví, doufám, že mě bude trochu ten Minecraftový zvuk ze hry, nevím jak mě to bude blbnout nebo nebude, no prostě už vám jde i samotný redstone, takže a co nám tady všechno přibylo, přibylo nám lever, takže nám přibyla samotná páčka, kterou už můžeme používat, redstone jsem říkal, dále nám přibyla redstone lampa, což je určitě taky super, dekorační věc, která se určitě hodí při stavě baráku, cestiček a další vaší věcí. Dále nám tu teda přibyla redstone torčka, kterou asi nejvíce využijete při stavbě kolejí, ale k tomu se ještě dostaneme. Dále nám tu přibyl tripwire hook, kdyby někdo nevěděl, tak to je takový ten krám, kde dáte vlastně jeden tripwire hook třeba sem, druhý tripwire hook tam a mezi to natáhnete pavučinu, cobweb asi, jo, myslím, že anglický je cobweb. A prostě vy přesto přejdete a jak vidíte, tak já to mám uděláno teďka tam, že by to mělo zasvítit. Jo, zasvítilo. Projdu, hasne, projdu, rozsvítí,
No, je to teďka trochu zpomal, prostě když přes to projdu, tak by to měl zasvítit a zase hasnout. A zase přes to projdu, zasvítí a zase hasne. No prostě, Tripwire Hook, Tripwire, nevím, jak jsem to četl předtím, prostě Tripwire Hook. To je další věc v našem novém updateu. Dále nám tu přibylo Daylight senzor, prostě senzor denního světla, na tom asi není moc nic co říkat. Co tu máme dál, tak tu máme dál Press Root Plate, nevím, jestli prostě nové desičky, samozřejmě, které využijete určitě se v Redstoneu, šlápnete, například to vybuchne nebo tak. Takže máme tu kamennou, dřevěnou, železnou a zlatou, což si myslím, že určitě zajímavý. A zase super věc v novém updateu. No, takže to jsou vlastně takové tlačítka na zemi. A s tím nám přibyly i tlačítka, které nejspíše budete mít spíše na stěny, a to jsou samotné buttony. Takže nám tu přibyl takový ten základ dřevěný a kamenný button, takže tlačítka, opět Redstone. No a budeme pokračovat ničím jiným než zase Redstonem, a to, že nám tu přibyly nějaké nové druhy kolejí, samozřejmě samotné koleje už elektrické, myslím ty základy v 0.12, ale v tomto updateu nám sem přibyly ještě další druhy. A to nám sem přibyl detektor, rail, takže máme tu detektor lay kolej. A potom nám tu přibyl aktivátor lay, takže zase super věc, zase nové druhy kolejí. No, posouváme se dál a jako další věc, která nám tu přibyla, tak tu máme trap chest. Ono to v kreativu nejde vyzkoušet, jsem to zkoušel, prostě mě to nešlo. A je to prostě něco jako aktivace, prostě vy otevřete čestku, a když bych tady na druhé straně měl třeba lampu, nevím proč to nefungovalo, tak by vám to prostě mělo se ta lampa rozsvítit, když tu česku otevřete, nebo když si dáte TNTčko, aby vám mělo vybouchnout, nevím, prostě mi to nějak nefunguje, survival jsem to nějak extrémně neskoušel, prostě mělo by to tak fungovat. Otevřete čestku, signál provede se redstonem a na druhé straně to udělá aktivaci, buď odpálí to TNTčko, nebo to rozsvítí lampu, takže trepet čest. A máme tu nové druhy, dámy a pánové, nové druhy dveří, a to Spruce, Beard, Jungle, Access, Dark Oak, prostě Wooden Door, sami Wooden Doory, česky jsou ty dveře, já jsem to tu měl dokonce i někde vypsané. No prostě smrkový, břízový, džunglový, akátový, tmavý dub, mám to tu napsané. Takže super, takže zase je můžete prohlídnout. Mě osobně, když bych teda měl říct, jaký se mě asi úplně líbil nejvíc, tak to jsou asi tyhle se mě prostě hodně líbí. A na druhém místě by to asi vyhráli tyhle, prostě ty krajní dveře, ty se mě líbí nejvíc. No tady ty prostřední, ty prostě pro mě nic moc, ale to je věc názoru, věc pohledu každého. Takže máme tu nové. Co tu máme dál? Dál tu máme Iron Trap Door, takže tu máme poklop železnej, což je určitě asi super, prostě tam mrcha nechce otevřít. No neřešte to, prostě máme Iron Trap Door, takže už nemáte jenom dřevěný poklop, ale už můžete si udělat i železný. No a dále tu máme něco k muzice, protože myslím, že samotný jukebox, pokud se nepletu, tak tu ještě není, ale máme tu, přibral nám tu noteblock, takže stačí takhle do toho bušit, no, doufám, že už to dělá zvuky, stačí do toho takhle bušit a vydává nám to zvuky, takže když si do toho budete bušit různě, můžete z toho poskládat i možná nějakou muziku, ale já se tady v těchto zvukových věcech Minecraftu nikdy jsem jí moc neholdoval, takže máte tu prostě notebook, pokud to někoho baví, určitě příjemná věc. No a jako poslední, jako z té fyzické části, kterou tu mám na ukázku, tu máme Rabbit. Přibyl nám sem králíci, takové to nádherné stvoření, které přibyly v 1.7, v 1.8, myslím, že asi v té 1.8, ano, to je můj názor, a myslím, že v té 1.8 přibyly. A prostě takovýhle mrchy, který podle mě už prostě v tom Minecraftu nemají co dělat, podle mě to je věc módu, ale prostě Mojang to přidal, Microsoft to přidal, takže prostě přibyli nám sem králíci a samozřejmě když tady budete králíky zabíjet, tak nám sem přibylo maso z králíků, přibyla nám sem kůže z králíků, což máte tady. Zde máte prostě rabbit hide a samozřejmě to nám přibyly nějaké rabbití věci, takže tu máme cookie the rabbit, rabbit stew, prostě rabbit food, máme tu prostě několik rabbit věcí, takže králíkci. No a když to tak kouknu, tak to by bylo i z těchto všech věcí všechno po fyzické stránce, určitě super věci. No ale tím to ještě nekončí, nýbrž my tu máme ještě další věci, ale ty mám už tentokrát vypsané. Takže půjdeme se pojít na Word Generation a co nám teda přibylo, nepřibyl nám žádný nový biom, ale
Přibyl nám Desert Temple, takže už v poušti můžete nacházet chrámy, což si myslím, že je určitě super, takže chrámy, dole pod chrámama čestky, takže určitě zamířte do pouště. Dále tu máme, to tu mám napsáno, nevím, jestli to teda bude dobře, nebo jsem to prostě nějak zase zvoral. Odstraněn materiál koral, který neměl prý žádný smysl, co si myslím, že nejspíš asi něco bude s Nether reaktorem, takže podle mě to bude asi něco takového, něco bude v závislosti s tím Nether, s tím Nether reaktorem, prostě když se to aktivuje, tak vám tam potom vznikl takový blok v prostředku, takže to si myslím, že asi určitě ono, protože v 0.12 nám přibyl už samotný Nether, do kterého se dostanete Netherblánou. Potom dále, není to vidět, vlastně tady přímo to neuvidíte, nebo vám to vlastně můžu ukázat ve svém survivalu, Gradinové MCP družství, tak už vlastně hotbar, už se nám tam přibylo, že vlastně, myslím, že to takhle nebylo, ale že prostě ten počet těch daných věcí už máte takhle čísly, myslím, že to bylo trošku jinačí, že asi prostě takovou věc asi nespomenu, jak vypadala normálně, ale máte to prostě změnit v hotbaru, že už to vidíte ty čísla, ten bílej počet těch daných věcí takhle, myslím, že to takhle nebylo, nebo bylo, prostě máte tu změnu s hotbarem, ale dle mého to jsou teda ty samotné čísla. Tak my se vrátíme zpátky do našeho kreativu. A co tu máme dál? Dále teda, když vlastně nějaké květiny, nevím, jestli to závisí na plodinách, ale myslím, že to je asi hlavně jenom na těch květinách, když je zasadíte bone mealem, prostě kostní moučku, jak je to v překladu, tak když je zasadíte takhle vlastně zrychleně, že to hnedka vyroste, tak ty květiny budou prý nějak v závislosti na tom daném biomu, v kterém to uděláte, takže to je další věc, kterou tu mám napsanou. Dále tu mám, že byly nějaké určité věci odstranění z Stonecutteru, je to Stonecutter, jo, nějaké věci ze Stonecutteru a byly přidány do samotného crafting tablu, ale samotný Stonecutter nám tu zůstal. A co tu máme dál? Dále tu máme to, že naši milí, nevím, jak můžete teďka spawnout třeba, nevím, jestli, naši milí, sakra, spawní se, a myslím, že ty mrchy nechcou spawnovat, tak to mě teda docela štve, ale myslím, že by to mělo jít. No prostě naši milí slimové a gásti už nyní budou se více generovat, takže už bych prostě ve větší míře měli být spawnováni, což je určitě super. Co tu mám dál? Dál tu máme, že vlastně že skeletoni budou utíkat od vlku, takže už se aspoň konečně bude, že už skeletoni prostě nebudou střílet úplně do každého, ale prostě i v pocket editionu se prostě budou bát vlků. Vesničané vás už budou následovat, anebo budou zůstávat na místě. A vlci, když vlci budou odhánět skeletony, tak vlci k tomu ještě budou napadat ovce a králíky, takže uvidíte prostě, že vlci jsou ti draví, prostě ti, kteří budou prostě taky chtít se udržet ve svém potravním řetězci a budou chtět prostě zabít a zneškodnit ty slabší, takže budou napadat ovce a králíky. Další věc, kterou tu máme, tak lodě budou rychlejší, už by měly být rychlejší samozřejmě v tomto updateu a měly by být v té rychlosti na úrovni sprintování, když vy sprintujete prostě. Lodě už by nyní měly jít stakovat a samotná manipulace s loďmi už by měla být teda lepší. A ještě další věci ohledně Minecraftu, minecarty už by měly jít skládat normálně za sebe, nevím, jestli teďka to je vlastně považováno, když budou skládat normálně za sebe, jakoby na kolejích, ale prostě určitě by měli jít i stakovat. Takže to by bylo asi i z mého vypsaného, z mých vypsaných novinek ohledně Pocket Editionu 0.13.0 a všechno. A to by bylo takové všeobecné, to hlavní zhrnutí, samozřejmě jsou tady ještě nějaké bugfixy, nějaké věci, ale které vy prostě už tak na první pohled vám ani nedojdou, nebo si jich prostě ani nevšimnete. Ale po té hlavní stránce, která je určitě viditelná, o které byste určitě měli být informováni, pokud hrajete Pocket Edition, tak to by bylo asi všechno, takže několik, asi to bude v řádu desítek novinek, které jsem vám tu řekl. Odhaduji to tak minimálně na 30. Takže Redstone update, tak já říkám, myslím si, že ten update je určitě suprovej a budeme se těšit na 0.14.
A to by bylo asi pro dnešní video všechno. Takže vy se příští týden můžete těšit buď na MCP i dobrodružství Gradinovo, a nebo na MCP aktuality, které už budou teda pokračovat a v nich si budeme říkat vždycky novinky na nadcházející verze atd. Takže to by bylo z dnešního update videa 0.3.0 všechno. Pokud se vám dnešní video líbilo, zanechte like, nebo pokud ještě nemáte v odběrech, tak si mě můžete určitě přidat do odběru a podpořit moji tvorbu, nebo pokud máte nějakou otázku, napište mi dolů do komentářů, video sdílejte a nevím, jestli jsem něco neřekl dvakrát, no asi ne, možná jo. Nicméně to by bylo teda pro dnešní video všechno, my se uvidíme u dalšího videa, snad tedy zítra by to měl být Toby. Omlouvám se, ještě jednou tu takovou domněnku, pokud jste se někdo dívali na můj YouTubeový kalendář, tak ano, ve středu měl být hrajeme na tabletu, a to jsem říkal, že asi ještě pár týdnů nevinde, no a včera měla být sobotní pohrovka nebo Stream Free Games, a to ještě prostě nemám. Jsem rád, že jsem aspoň v tomhle týdnu stihl ty tři videa, a nejvíc práce mě dal teda tohle update video, abych teda všechno dohromady a všechno dohromady si to tady nachystal. No a to by bylo opravdu všechno pro toto video, my se uvidíme u dalšího videa, mějte se pěkně a čau. To the world.